Dneska mám tu milou povinnost zahájit poslední přednášku Šrámkovy Sobotky. Určitě je nám to líto, že Sobotka už končí, v jistém smyslu začíná končit tou poslední přednáškou, ale teď ještě nekončí, takže doufám, že si ji hezky užijeme. Jsem moc ráda, že mezi námi můžu přivítat paní doktorku Martinu Tarčíkovou, která nám přednese něco na slovci města Prahy a uliční názvoslovy. Kdybych ji měla jenom velice stručně představit, asi bych řekla, že pracuje v oddělení onomastiky Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky a že je to absolventka bohemistiky na Pražské filozofické fakultě. Tohleto téma bylo jejím tématem disertačním. Úspěšně obhájila a své disertace nebo na jejím základě vytvořila tady tuhletu knížku, která se jmenuje Mezi Stalinovou třídou a Husákovým tichem. Je to kniha velice, velice zajímavá. Já vám ji potom pošlu do kola, protože zase jsme si ji nechali přes mezikníhovní výtruční službu poslat. A má podtitul Kapitoly z pražské polymie a vlastně ten název má asi vystihovat to, že se tam autorka zabývá jednak tím oficiálním názvoslovím a jednak tím, které si vytvořili sami lidé takovou svoji přirozenou kreativní činností. A o tom bude asi i ta naše přednáška. Co bych měla připomenout, že v předsálí máte ještě možnost si zakoupit nějaké knihy místních autorů. Vyzvedla bych možná tu vlastivědu Sobotecka, protože prý podle ní učí tady v regionu učitelé ten místní zeměpis a dějepis a tu vlastivědu a paní Vyčišťová, která je autorkou, tak říká, že byste podle ní někteří mohli vytvořit podobné materiály pro svůj region, že je takhle koncipovaná. Takže to jsem chtěla připomenout. Ostatní máte ještě možnost si zakoupit knihovně, knihy z Munipresu a od Pavla Mervarta. A to je všechno. Tu knihu vám pošlu, předávám slovo doktorce Tarčíkové. Takže děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, setkáváme se tu v příjemném letním čase, abychom si společně něco řekli o geniu loci, ale hlavně o uličním názvosloví, kterým se už nějakou dobu zabývám, a to z pozice jazykovědné disciplíny onomastiky. Co nás bude nyní zajímat, jsou jména městských veřejných prostranství, neboli takzvaná urbanonyma, jak si ukážeme za malý moment. O uličních jménech, a nejen o těch pražských, by se dalo mluvit hodiny a člověk by stále nacházel pozoruhodné věci. Takový čas ale nemáme, proto jsem se rozhodla své vystoupení věnovat následujícím třem okruhům nebo bloků. Nejprve si řekneme něco o jménech městských veřejných prostranství v širším, řekněme, interdisciplinárním kontextu. Jména městských veřejných prostranství je pro samou jejich podstatu vhodné analyzovat a studovat právě mezi oborově. Současně si ukážeme, jak se na uliční jména dívá jazykovědná disciplína onomastika a vymezíme si dvě jejich základní skupiny. Jména úřední schválená nebo oficiální nebo standardizovaná a jména neúřední neboli neoficiální. Jako reprezentantka těch úředních jmen jsem si vybrala urbanonymum náměstí Jana Paláka. Část svého vystoupení budu věnovat příběhu vzniku tohoto jména, protože je skutečně pozoruhodný a nemá v dějinách pražské a nebála by se říct i československé toponymie obdoby. No a vždycky, když o tématu pražského uličního názvosloví někde mluvím, tak největší ohlas a největší smích vzbudí vždycky ta jména neúřední nebo neoficiální. Jim věnujeme poslední část mé přednášky. Pokud vás tedy zajímá, kteréže místo v Praze bylo označováno jako záprdelí, čemu se říkalo Husákova stodola, který pražský pomník byl nazýván Fronta na maso,
nebo chcete vidět, kam vedla takzvaná třída politických omylů, počkejte si prosím na úplný konec. Tak, říkala jsem už, že jména městských veřejných prostranství jsou v jazykovědné disciplíně onomastice označována jako urbanonym. Synonymně k tomuto termínu se tradičně používá i označení uliční jména nebo uliční názvosloví, které je vlastně nepřesné a zkratkovité, protože městská veřejná prostranství netvoří jen ulice, ale i množství dalších objektů. Jsou to například náměstí, nábřeží, mosty, zastávky hromadné dopravy, restaurace, kina, divadla, sportoviště a podobně. Badatelé na poli urbanonymie se však obvykle věnují jen těm ulicím a náměstím těch prací, které by se z jazykového hlediska zabývaly i jinými městskými objekty, moc není. V podstatě podobně potom přistupují ke jménu městských veřejných prostranství i uliční lexikony, neboli takzvané uličníky, případně uličnice. To je velmi oblíbený typ publikací. V podstatě každé větší město má už dnes s touhletou formou zpracovánu historii názvů svých veřejných prostranství. Zejména v posledních 20 letech těch uličníků opravdu přibylo hodně. A tahleta vysoká produkce uličních lexikonů je jenom odpovědí na takový všeobecný a stále rostoucí zájem o dějiny měst. Jak už jsem ale naznačila, ve většině případů se takové publikace věnují jen těm ulicím a náměstím, o ostatních městských objektech se tam moc nedozvíte. Světlou výjimkou jsou však třeba ty pražské uličníky, které máme na obrázcích. Ty se věnují právě i těm různorodým městským objektům. Ten, který je na obrázku nejvíc vpravo, je potom úplnou novinkou. Vyšel zhruba před měsícem a je to podle mého názoru docela povedený. Pro zajímavost jsem se podívala, jestli má svůj uliční lexikon i Sobotka, a na žádný jsem nenarazila. Takže pokud jsem pátrala dobře a opravdu žádný k dispozici není, tak pole pro výzkumy je tu otevřené. Urbanuma jsou součástí každodenní zkušenosti člověka s městem. Jsou to nepostradatelné prvky městské krajiny a zároveň jsou tak všudy přítomné a běžné, že je obyvatelé mnohdy užívají jenom jako praktickou pomůcku pro orientaci, bez hlubšího přemýšlení o jejich významu, bez uvědomění si, že mohou tvořit otisk historického vývoje města, regionu nebo i celé země. Ve značné míře se urbanuma podílejí na utváření identity města. Možná vám bude blížší spíše termín obraz města nebo image města, tak to o tom mluví třeba známý americký urbanista Kevin Lynch. Tu městskou identitu můžeme chápat jako soubor rysů, které charakterizují město jako celek a vedou k jeho odlišitelnosti od měst ostatních. Městská identita zahrnuje jak fyzické uspořádání, tak i jiné kvality městského prostoru. Třeba celkový ráz městské krajiny, jeho unikátní architekturu, například i atmosféru, onen duch místa, tedy genius loci. V soustavě českých uličních jmen máme řadu velmi dobrých příkladů toho, kdy uliční názvosloví podporuje specifickou atmosféru místa. A podle mě asi nejlepším příkladem je pražský Žižkov. Na Žižkově máme totiž ucelený uliční systém, který tam začal vznikat už okolo roku 1870. Podobně rodícím principem je husitství a reformace. A umístění takového uličního systému právě sem není náhoda. Daná uliční jména podporují vlastně husitskou tradici místa. Je to totiž místo, kde se v 1420 odehrála bitva na Vítkovi. Systém na Žižkově začal vznikat ještě v době, kdy Žižkov ani nebyl součástí Prahy, byl jenom předměstím. A nápad vytvořit se takovou soustavu vzešel od tehdejšího starosty Karla Hartiga. To nejstarší uliční jádro tvořily ulice Husova, Klumova, Poděbradova, Prokopova, Roháčova, Vítkova, Želivského a Žižkova náměstí a Prokopova náměstí. Do dnešních dnů se potom celý ten systém mnohonásobně rozrostl. Na mapce, kde to asi nejde moc přečíst, je stav okolo roku 1910. Tak podobně podporují uliční jména specifický historický duch místa, například na okolí Vyšehradu. To znamená v místě, kudy v úzovkách kráčely nejstarší české dějiny. Na Vyšehradě máme opět celý uliční systém věnovaný českým knížatům a jiným osobnostem nejstarších českých dějin, respektive bájným mytologickým postavám. Tahle ta soustava má své kořeny na konci 19. století a patří k ní třeba ulice Libušina, Přemyslova, Neklanova, Oldřichova, Svatoslavova, Mojmírova, Křesomyslova nebo Mečislova. Kdybychom měli naopak od nejstarších dějin přeskočit do novějších dějin, tak můžeme určitě zmínit veřejná prostranství, která se nachází v místě, kde došlo k atentátu na Reinharda Heydricha. Pražské Lidní
v místě tradičně nazývaném Heidrichova zatáčka nesou ulice jména Gabčíkova, Ubišova nebo Valčíkova. Další příkladem může být třeba Bílá hora. Tam máme zase ulice pojmenované po bitvě na Bílé hoře a ulice semanticky odkazující povstání českých stavů. To znamená třeba Anhaltova, Moravanu, Slezanu, Turnova. No a nakonec můžu zmínit třeba pražské Šárecké údolí. V jehož blízkosti nám uliční systém připomene pověst o dívčí válce. Tamnější obyvatelé bydlí například v ulici Vlastina, Svatavina, Radčina, Častavina nebo Mladčina, pojmenovaných po hrdinkách z tohoto klání. Ulice Šárčina, která by připomínala hrdinku z příběhu o Ctiradovi a Šárce, který se měl v tom šáreckém údolí jaksi odehrávat, tak zde ku podivu není, ta je v Praze na úplně jiném místě zcela mimo tento uliční systém. Tak všimněte si, že všechny ty příklady, co jsem tu jmenovala, jsou součást nějakého uceleného uličního systému. Myslím si, že specifického ducha místa může samozřejmě podporovat i jen jedno jediné osamocené uliční jméno. Ale teprve tehdy, když se v nějakém místě koncentruje více semanticky podobných uličních jmen, tak to podle mého názoru dostává takový výrazně větší smysl nebo ideový náboj. Uvedla jsem příklady, kdy uliční jména souzní s atmosférou nebo s historickým geniem loci místa, zmíním ale i případ opačný, někde, kde bychom vzhledem k dějinám právě takový uliční systém čekali, tak on třeba není. Příkladem takového města je Tábor. Táboře, to znamená ve městě se silnou husitskou historickou tradicí, se nikdy nevytvořil jednotný celek husitských jmen, jako třeba na tom Žižkovi. Proč tomu tak je? Těžko říci. Ale je potřeba si uvědomit, že v moderní době jména už nevznikají spontánně, jako například ve středověku. Vždycky za jejich vznikem stojí nějaké rozhodnutí městské správy a to rozhodnutí je učiněno v kontextu nějakého politického a společenského dění a s nějakým záměrem. Uliční jména jsou dobrým a často využívaným nástrojem pro prosazení nějakého politického zájmu. Ostatně i proto dochází po politicko-společenských zvratech proměnám soustav uličních jmen. Jen ve 20. století jsme takových mezníků měli celou řadu. Přes počínaje rokem 1918, přes roky 38 až 39, rok 45, hned po něm rok 48, až k tomu prozatím poslednímu mezníku roku 89. A po všech těchto meznících docházelo k hromadným přejmenováním. A to tak, aby se odstranila uliční jména nevyhovující novému zřízení a současně, aby nově schválená uliční jména potvrdila novou společenskou realitu a sebezařazení města v ní. Je potřeba říct, že takové čištění jazykové krajiny měst od nevyhovujících uličních jmen se netýká všech urbanonym ve stejné míře. Týká se to v naprosté většině případů tzv. Jmen honorifikačních, to jest oslavních, to jest takových jmen, jejichž funkcí bylo něco nebo někoho oslavit. Pod pojmem honorifikační urbanonymu si můžeme představit například jména jako Masarykova třída, Leninova, Lidická, Sovětské armády, 5. května. A dokonce sem patří i urbanonyma, která oslavují někoho nebo něco fiktivního. Vys například to nábřeží Járy Cimrmana na obrázku. To není v Praze, to můžeme najít v Lipníku nad Bečvou a navzdory obecnému jménu nábřeží se ten prostor vůbec nenachází u vody. To je tak pojmenován vlastně v duchu celé té cimrmanovské mystifikace. Honorifikační, tedy oslavná jména, se v prostorech měst začala objevovat v 19. století. Prvním takovým jménem v Praze byl řetězový most císaře Františka, pojmenovaný roku 1841, vedl přes Vltavu u Národního divadla, máme ho tam na obrázku. Až teprve pár let po něm se objevilo známé Karlovo a Václavské náměstí a Karlova ulice, které navrhl v revolučním roce 1848 Karel Havlíček Borovský. A pokud se vám teď zdá, že ještě starší než tato jména by mohl být Karlův most, tak tomu tak není. Urbanonymum Karlův most se prosadilo až po roku 1870. Do té doby se most nazýval Kamenný nebo také Pražský. A to jméno Karlův se začalo používat až ve chvíli, kdy bylo rozhodnuto o výstavbě druhého kamenného mostu v Praze, mostu Palackého. Pokud jde o další česká, moravská a slezská města, tak tam vypadá situace prakticky podobně. To znamená, i tam se tyto oslavné názvy začaly objevovat zhruba v polovině 19. století. Ale jsou i výjimky, třeba v Berouně to bylo až v 80. letech 19. století. Ve Zmíněném u Šlipníku nad Bečvou to bylo dokonce až na počátku 20. století. Oproti honorifikačním jménům stojí jména takzvaně orientační, která střídajícím se politickým režimům vadí o poznání jméně.
Patří mezi ně taková urbanonima jako třeba k zahrádkám, pod špitálem, zvukově pěkné jméno u úhlu, které prostřednictvím nějaké předložky vyjadřují polohu vůči nějakému relačnímu objektu, nebo ta ulice pobřežní. Nicméně najdou se i v dějinách příklady, kdy taková zdánlivě neproblematická jména musela z politických důvodů zmizet. Není to teda úplně častý jev. Dějiny pojmenování veřejných prostranství v Praze například vůbec neposkytují žádný příklad tohoto typu, ale najdeme je například v urbanonymě města Olomouc. Tam v 50. letech 20. století, a to podtrhuji, v 50. letech, zanikla jména Tovární, U zásobárny, Zbrojnická, U jatek, K vodárně, U pevnosti, Pod letištěm a U ocelárny. A bylo to odůvodňováno tak, že by tahleta jména mohla navádět případné špiony ze západu jejich podvratné činnosti. Urbanonima, která upozorňovala na přítomnost těchto strategických objektů, byla odstraněna a ty objekty, ty prostory získaly nově neutrální a v úzovkách bezpečná jména typu Kaštanová, Polní, Podstrání nebo Napastvina. To je příklad toho, že i takové uliční jméno může hrát roli v otázkách státní bezpečnosti. Ještě se na moment vrátím k té městské identitě a připomenu jeden důležitý aspekt urbanonymy. Urbanonyma se totiž v nemalé míře podílejí i na atraktivitě lokality. To znamená na atraktivitě městské části nebo i města celé. Stávají se součástí něčeho, co můžeme označit za městský marketing. To znamená snahy vytvořit atraktivní místo a přitáhnout investory, přilákat nové obyvatele, přilákat zákazníky nebo i turisty. Na tenhle fenomén pozorněla ve svých studiích z 90. let paní doktorka Miloslava Knapová, která uvádí, že mnohý podnik považuje jako součást dobré reklamy ve své adrese i obecně kladně hodnocení uliční název. Přestěhuje-li se firma do ulice s málo atraktivním názvem, například U Skládky nebo ke hřbitovu, usiluje o jeho změnu. Psychologicky dobře působí naopak jména typu Klidná, Slunečná nebo Na veselí. S takovými pozitivně působícími jmény se setkáváme třeba u nově budovaných obytných komplexů a rezidencí. Ty mají začasté jména, která plní výrazně reklamní funkci, touze po snažším prodeji bytů. Akcentuje se u nich například příznak prosluněné lokality nebo vztah k přírodě k venkovskému prostředí. Známe to všichni. Já bych v Praze na Zbraslavě, tak u nás máme třeba Sluneční město a developerský projekt Zahradní čtvrt. Časté bývá třeba spojení se zahraničím, takže v Praze ve Studůrkách nedávno vyrostla Britská čtvrť. I s tou exkluzivitu má naznačovat třeba jméno Staropošířská Avenue pro byty stavěné kousíček od pražského anděla. Developerské společnosti nebo i jiné firmy jsou také poměrně častým iniciátorem návrhů na změnu názvu, což můžu potvrdit sama z vlastní zkušenosti, kdy jsem měla nějakou dobu příležitost se účastnit jednání místopisné komise na magistrátu hlavního města Prahy. Některé společnosti zkrátka chtějí sídlit v ulici s atraktivním názvem, jiné zase požadují jména, která nějak vystihují předmět jejich činnosti, předmět jejich podnikání nebo tu firmu samotnou. Ilustruje to třeba mapka uprostřed, na níž je ten známý příklad, kdy pražská prodejna IKEA v Praze na Zličině sídlí ve Skandinávské ulici. Ve Skandinávské ulici sídlí třeba i IKEA v Brně, mám pocit, že v Ostravě nikoliv, tam se jim to patrně nepodařilo. No, ale atraktivita uličních jmen není něco, co zajímá nutně jenom firmy. Každý z nás máme nějaké jiné osobní preference a na jejich základě jsou nám některá urbanonyma bližší i nás zase vůbec. Pro let, kterého milovníka díla Járy Cimrmana, o kterém jsem tady před chvilkou mluvila, je bez pochyby atraktivní město Stará Huť u Dobříše, kde máme uliční systém připomínající právě Járu Cimrmana a jeho dílo. Pro toho, kdo tento druh humoru nevyhledává, pak třeba není úplně štěstím bydlet na třídě Járy Cimrmana nebo v ulici Němého Bobše. Tak, posuneme se dále. Před malou chvíli jsem se zmínila o dvou skupinách urbanů. O těch honorifikačních a orientačních. Jména městských veřejných prostranství můžeme rozdělit ještě jiným způsobem. A sice podle toho, jakým způsobem vzniklo, kdo je jejich původce. Na jedné straně jsou to jména úředně schválená, která potkáváme denně na uličních tabulkách na nároží domů, a na straně druhé jsou to neméně zajímavá jména neúřední, která v prostoru města zpravidla nikdy napsána nejsou, ale obyvatelé přesto velmi dobře znají a používají.
Jako reprezentanta té skupiny úředních men jsem si vybrala jedno konkrétní obvarovanou, a sice náměstí Jana Balacha. Chci vám představit jeho příběh, který je opravdu pozoruhodný. Asi žádné jiné jméno vzniklé ve 20. století totiž nevzbudilo takovou pozornost veřejnosti, jakou vzbudilo náměstí Jana Balacha. Prostor v samém srdci Prahy má už dneska svůj 7. úředně schválený název. Získal ho zájem po tzv. Sametové revoluci, předtím, před rokem 1989, neslo náměstí jméno Krasnoarmějců na památku sovětských vojáků padlých při osvobozování Prahy. A od prosince roku 1989 připomíná, jak víme, studenta filozofické fakulty, který obětoval svůj život na protest proti potlačování svobod po okupaci Československa. S prostorem v samém srdci města se však jméno Jana Palacha spojilo na malinký okamžik už o 20 let dříve. Na konci ledna roku 1969 totiž započalo nebývalé vzepětí veřejných snah o prosazení Palachova jména do soustavy jmén pražských veřejných prostranství. Toto vzepětí trvalo celé 4 měsíce a ačkoliv nepřineslo kýžený výsledek, toho nemůžeme označit za zbytečné. Poprvé bylo náměstí Krasnoarmějců spontánně přejmenováno pouhé 2 dny po Palachově smrti. V noci z 20. na 21. ledna roku 69 zmizely uliční tabule s úředně schváleným názvem a nahradily je tabulky stejné velikosti a stejné barvy s identickou šablonou, jakou měly ty oficiální. Nově instalovaná uliční označení s Palachovým jménem doplňovaly potom papírové cedule za okny vysokoškolských budov stojících na náměstí. A současně došlo i ke spontánnímu přejmenování stejnojmenných zastávek tramvají, nacházejících se v blízkosti náměstí. Průvodčí je hlásili rovněž jako náměstí Jana Palacha a nikoliv platným názvem náměstí Krasnoarmějců. Rada Národního výboru hlavního města Prahy, která měla schvalování nových uličních jmen ve své pravomoci, se od celé této přejmenovací akce distancovala. Označila změnu uličních tabulí za protiprávní, nechala původní uliční označení vrátit a požadovala nalezení pachatele. Vedle spontánního přejmenování náměstí Krasnoarmějců, vizuálně stvárněného výměnou uličních tabulí, se v téže době objevily i oficiální návrhy na pojmenování tohoto prostoru Palachovým jménem. Tyto návrhy byly adresovány na tehdejší Národní výbor, konkrétně na jeho odbor pro vnitřní věci. Autory žádostí byly jednotlivé občané, stejně jako i spolky, závodní výbory, studenti, studentské organizace. Rétorika žádostí byla vesměs podobná. Žadatelé se odvolávali na to, že daný prostor je vhodný pro spojení s Palachovým jménem, jednak pro jeho reprezentativnost, je to opravdu takový reprezentativní prostor v srdci města, a hlavně pro přímý vztah se zemřelým. Palach studoval právě na té filozofické fakultě. Žadatelé vyzdvihovali též fakt, že jméno vzniklo zcela spontánně a upozorňovali na to, že pravidelně získávají z rozhodnutí městské samosprávy jména, která jim jsou blízká. A když existuje konečně možnost, aby některé pražské prostranství mělo jméno, které bude pro veřejnost přijatelné, tak je s podivem, že Národní výbor hlavního města Prahy tuto skutečnost vyšlou z lidu nerespektuje. Na druhou stranu však byly odboru pro vnitřní věci, který měl agendu pojmenování veřejných prostranství v gesci, v této době doručeny i žádosti a petice o odstranění uličních tabulí se spontánně vzniklým jménem. Stěžovatelé negativně hodnotili především fakt, že bylo svévolně odstraněno uliční jméno oslavující příslušníky Rudé armády. Budu citovat. Hluboce uráží naše city, je-li k přejmenování voleno náměstí Krasnoarmějců. Jsme totiž pamětníky a mnozí z nás jako bojovníci pražských barikád byli dokonce účastníky pětního pohřbení hlavních sovětských osvoboditelů Prahy v květnu roku 1945 na tomto náměstí. I při střízlivém hodnocení požadavku na přejmenování náměstí Krasnoarmějců se nám vkrádá myšlenka, zda jde o náhodu nebo o pokus projevu rafinovaně maskovaných antisovětských národ. Jiná skupina stěžovatelů vyzdvihovala skutečnost, že název náměstí Krasnoarmějců je významným symbolem, jako takový si zaslouží ochrany. Se citace, je třeba hájit a chránit všechny symboly, památníky a názvy ulic a prostranství těch, kteří mají zásluhu na tom, že si můžeme dnes říkat socialistický stát. Většina stěžovatelů ovšem neměla problém s tím, aby bylo po Janu Palachovi pojmenováno nějaké jiné město v Praze. Když to srovnáme početně, vychází to zhruba půl na půl. To znamená plus minus stejný počet žádostí a petic přišel na podporu palachovského urbanema i proti němu. Jsou to historicky cenné dokumenty, ale dneska je najdeme uloženy v archivu hlavního města Prahy, dá se tam na ně normálně přijít.
a místopisná komise působící při odboru pro vnitřní věci musela na tlak veřejnosti, vlastně ten dvojí tlak, nutně zareagovat. Z jeho jednání v závěru ledna vzešlo doporučení nepojmenovávat po Palachově náměstí Krasnohorníců, nýbrž najít nějaké jiné vhodné místo, které by mohlo nést jeho jméno. V úvahu přicházela například některá ulice nedaleko horní části Václavského náměstí, kde se ten Jan Palach pálil. Navzdory tomuto doporučení místopisné komise se Rada Národního výboru hlavního města Prahy celou záležitostí už nadále nezabývala. Ústy svého tajemníka jakékoliv uliční jméno připomínající Jana Palacha odmítla. Argumentovala mimo jiné velkou přejmenovací akcí, která proběhla po tom historickém zlomu v roce 1948 a která vnesla do soustavy pražských veřejných prostranství poměrně zmatek. Těm, kteří se obrátili na odbor pro vnitřní věci s přáním, aby Praha získala uliční jméno po Janu Palachovi, se dostalo písemné odpovědi, že nejprve bude třeba důkladného zhodnocení politického vývoje i činu Jana Palacha a snad až případně poté bude v budoucnu možno jeho jméno do soustavy uličních jmén v Praze včlenit. Skutečným důvodem odmítnutí byl samozřejmě fakt, že Palachovo jméno nezapadalo do kánonu osobností, které by byly v souvislosti s politickým děním na konci 60. let přijatelné. Jakýmsi epilogem celé přejmenovací akce, která vrcholila v lednu a únoru roku 1969, bylo dvojí další svévolné přejmenování daného prostoru, k němuž došlo téhož roku v dubnu. Neoprávně instalované uliční tabule byly v obou případech okamžitě odstraněny. V souvislosti s blížícím se výročím osvobození Prahy Rudou armádou, znamená blížícím se květnem, vydala Rada Národního výboru hlavního města Prahy nařízení, aby byly uliční tabule s úředním jménem přimontovány tak, aby už v budoucnu nemohly být snadno odcizitelné. Současně požádala místní oddělení veřejné bezpečnosti, aby zajistilo na náměstí hlídkovou službu. No a od května roku 1969 už k výměně uličních tabulí také nedošlo. Navzdory tomu, že se v roce 1969 nepodařilo prosadit Palachovo jméno do soustavy pražských veřejných prostranství, tak celá akce jenom posílila jeho rodící se kult. A že se na palachovské jméno nezapomnělo ani po 20 letech, dokládá skutečnost, že náměstí Jana Palacha patřilo mezi první dvě jména, která byla úředně schválena po sametové revoluci v roce 1989. Příkladem náměstí Jana Palacha jsem tu ilustrovala zajímavý fenomén spontánního přejmenování městského veřejného prostoru. Tento fenomén je spojen především s vypjatými historickými okamžiky, kdy nově vzniklá jména nahrazují, často velmi improvizovaným způsobem, jména stávající, aniž by byla předtím jakkoliv úředně schválena. Netýká se to jenom náměstí Jana Palacha, kde jinak v pražské urbanonymie se dá najít množství dalších příkladů, hlavně z května roku 45 a ze srpna 68. Ale nemáme teď na ně úplně prostor, tak aspoň odkážu na svou knížku Mezi Stalinovou třídou a Husákovým dýchem, která zde někde koluje, kde se právě o tomto fenoménu můžete třeba dočíst. Tak a jistě jste v médiích zaznamenali, že ke spontánnímu přelepování uličních tabulí došlo i letos v souvislosti s válkou na Ukrajině. Já to pak přečtu pro ty, co sedí v zadní řada. Už dva dny po začátku ruské invaze došlo k symbolickému přelepení Moskevské ulice v Karlových Varech. Uliční tabule byly přelepeny jménem Kyjevská na obrázku vpravo nahoře. O něco později zasáhlo přelepování uličních tabulek rovněž i jazykovou krajinu hlavního města Prahy. A na tabulích s uličním jménem Ruská se nově objevil překlad výroku ukrajinských bojovníků ze Zmího ostrova, čili ruská válečná lodi jdi do. Na jiném místě byly uliční tabule se jménem Ruské, pražské ruské ulice, přelepeny řekněme ukrajinskými vlajkami. Současně potom bylo Betlémské náměstí v samém srdci města a přelepeno cedulí s názvem náměstí Volodymyra Zelenského. Nemyslím si ale, že by kterékoliv z těchto uličních jmen aspirovalo vůbec na to vzejít v širší užívání. Ona jsou vlastně jenom symbolem, jakousi manifestací nálad v městské společnosti. A podobně, jako v případě toho palachovského jména, ani ona, pokud je mi známo, prostoru města příliš dlouho nevydržela. Vždycky jde kolem někdo s opačným politickým názorem, kdo to sundá. A vedle těchto příkladů se u nás v kontextu ruské invaze na Ukrajinu přejmenovávalo i úřední, tedy oficiálně. V dubnu byla přejmenována část ulice Korunovačiny, která se nachází u ruské ambasády jménem ukrajinských hrdinů. Na obrázku to máme vpravo dole. A na ní navazující silniční most, takový malinký most, získal nové jméno Skakunův most.
po jakémsi ukrajinském hrdinovi, který za cenu vlastního života zničil most ve městě Cherson, aby zabránil postupu ruských jednotek. No a kdo zná pravdu, tak ví, že ruské velvyslanectví se tím dostalo do svízelné situace. Pokud by totiž nechtělo mít sídlo té nové ulici ukrajinských hrdinů, tak by ho muselo by svůj vchod umístit buď na náměstí Borise Němcova, máme tady nejvíčně, nebo na promenádu Anny Politkovské, což jsou další dvě pojmenovaná veřejná prostranství, která to velvyslanectví obklopují. Jsou vzadu, vidím, i mladší ročníky, tak pokud by to někomu nebylo známo, pak jenom připomenu, že to první honorifikační urbanonymum náměstí Borise Němcova připomíná zastřeleného ruského opozičního politika a to druhé zavražděnou ruskou novinářku a aktivistku. U toho uličního jména ukrajinských hrdinů a vlastně i u těch dvou ostatních je pro mě samotné jejich oslavné funkce a velmi výrazný jakýsi moment škodolibosti vůči pracovníkům ruského zastupitelského úřadu, kteří musí nově ve své adrese uvádět urbanonymum připomínající a oslavující vojenského nepřítele jejich země. A tahle jména rovněž dokládají, jak významnou roli hrají při aktu pojmenování veřejných prostranství mimo jazykové okolnosti. Umístění, vzhled, povaha pojmenovaného objektu. To znamená, velkou roli hraje, kam se nové uliční jméno umístí, s jakým městským objektem se spojí, co se nachází v jeho blízkosti a podobně. Teď se dostaneme k tomu asi nejlepšímu, já se jdu na to. Říkala jsem, že názvosloví městských veřejných prostranství tvoří především ta úředně schválená neboli standardizovaná jména, která vydáme denně na těch uličních tabulkách na nároží domů. Standardizovaná jména jsou také tím, co si tzv. Běžný uživatel jazyka představí pod pojmem městské uliční názvosloví. Vedle toho jsou tu ale ještě jiná jména, pro mě osobně mnohem zajímavější a také hůře uchopitelnější. Můžeme je nazvat jména neúřední, neoficiální nebo nestandardizovaná. Ve veřejném prostoru zpravidla nikde napsána nebývají. Nejsou ani v městských plánech, neužívají se ani v adresách. Primárně jsou uložena v mysli obyvatel města a v mysli těch, kteří se ve městě pohybují. Jsou dobrým nástrojem pro orientaci v městském prostoru a někdy bývají dokonce užívána častěji, než jména úředně schválená. Jako příklad můžeme vzpomenout například vítězné náměstí v Dejvicích a jeho nestandardizovaný a velmi rozšířený protějšek Kulaťák. Když třeba na webové stránce mapy.cz zadáte Kulaťák, budete-li tam plánovat trasu, tak vám to bez problémů pražské Dejvické náměstí najde. Mapy.cz umí pracovat s velkým množstvím nestandardizovaných jmén. Obě skupiny, to znamená standardizovaná i nestandardizovaná jména, si v jistém ohledu konkurují, na druhé straně se ale mnohdy i doplňují. Nelze si je představit jako nějaké nepropustné bubliny. Ba naopak, dají se najít příklady, kdy jedno jméno přejde z jedné skupiny do druhé a obráceně. Častější jsou určitě případy, kdy nejprve máme nějaké standardizované jméno a to se stane nestandardizovaným ve chvíli, kdy je úředně odstraněno. To znamená ve chvíli, kdy je onen prostor přejmenován. Měl se totiž samozřejmě předpokládat, že v momentě přejmenování okamžitě to staré jméno vymizí z úzu. A v roce 1940 vyšel v naší řeši článek s tematikou pražského uličního názvosloví, jehož autorem, který nebyl lingvista, ale archivář Václav Vojtíšek. A on v něm uváděl, že jsou Pražané, kteří klidně i 40 let po přejmenování stále používají stará jména ulic. A jako příklad tam uváděl i jméno notoricky známé ze školní četby Ostruhová, které se i takto dlouhé době pořád používalo pro ulici pojmenovanou v roku 1895 na Nerudovu. Já mám od svých pamětníků doloženo, že ještě o něco déle než to jméno Ostruhová vydrželo v úzu jméno Belkrediho. Dnešní pražská ulice Milady Horákové ho nesla od 80. let 19. století do roku 1946. Pak byla dvakrát přejmenována. Ale to pojmenování Belkrediho se u nejstarších obyvatel města vyskytuje dodnes. Potom ale existují i obrácené případy, kdy nejprve vznikne nějaké neúřední jméno, které funguje v komunikaci obyvatel města i po několik let, a teprve poté dojde k jeho úřednímu schválení. A z prostoru Prahy to může být třeba známý v médiích Barandovský most. Orientační jménem Barandovský byl tento most neúředně nazýván už v době své výstavby, která probíhala v 70. a 80. letech.
Potom získal oficiální jméno Most Antonína Zápotockého a po roce 1990 byl přejmenován. Zápotocký samozřejmě tak si nehodil. A to jméno Barandovský získal ten most tentokrát už jako úředník. Zmínila jsem skutečnost, že neúřední, nestandardizovaná jména nelze získat tak úplně snadno. Já jsem se přesto před několika lety pustila do jejich sbírání, opřeného primárně o vyprávění pamětníků. Vzhledem ke skutečnosti, že těžiště někdejšího mého výzkumu spočívalo v období ohraničeném roky 45 a 89, tak jsem sbírala i nestandardizovaná jména užívaná primárně v tomto období. Mými respondenty byly tedy osoby staršího věku, pamětníci. A kromě jmén samotných jsem zaznamenávala i nejrůznější legendy, dobové vtípky, legrácky vztahující se k těmto jménům. Některá jména se mi podařilo získat i ze zdrojů jiného typu, například z encyklopedické a memoárové literatury, a následně jsem si jejich skutečné užívání u pamětníku ještě potvrzovala. Nakonec se mi podařilo získat více než 260 takových pražských urbanů. Představím teď jejich základní typy. Jednak jsou to jména vycházející nějakým způsobem ze svých standardizovaných protějšků a utvořena obvyklými univerbizačními příponami, jako například A, takže Most Klementa Gottwalda, Gottwaldák, dneska je to Nuselský most, neboli Nusila, nebo Ač, to je náměstí Maxima Gorkého, neboli Gorkáč, nebo jméno Palacháč pro už zmíněné náměstí Jana Palacha. Další sufix je K, to znamená Masarykovo nádraží, Masarička, a poslední je třeba Árna, takže Park kultury a objektů je Fučíka, neboli Fučíkárna. Zmíněné příklady jsou projevem úspornosti ve vyjadřování, projevem jazykové ekonomie a se sbíraném materiálu vytvořily značný podíl. Ke zkracování však v rámci nestandardizované urbanonymie dochází i jinými způsoby, třeba prostřednictvím počátečních slabik víceslovných pojmenování. Tímhletím způsobem vznikla například jména Nádrhol pro nádraží Holešovice, Masna pro už zmíněné Masarykovo nádraží, Bakul pro palác kultury, nebo Jugoparty pro ulici jugoslávských partizánů. Tak, další velmi početnou skupinu představují v mém materiálu orientační nestandardizovaná urbanonyma. Jejich vznik je motivován nějakým blízkým objektem, který v dané lokalitě funguje jako výrazný orientační bod. Takovým výrazným orientačním bodem v prostoru Prahy, který dal vzniknout nestandardizovanému urbanonymu, se stal sovětský tank číslo 23. Ten stával mezi lety 1945 a 91 na dnešním náměstí Kinský a měl plavení symbolicky namířenou na západ. Jednalo se o údajně první tank, který byl v květnu 45 do Prahy, aby ji osvobodil a stal se takovou nezbytnou součástí komunistické propagandy. A podnítil i změnu názvu prostranství, na kterém se nacházel. V roce 1951 bylo přejmenováno ze Štefánikova náměstí tehdejšího na náměstí sovětských náměstí. Ovšem, v každodenní komunikaci města byl ten prostor právě podle tohoto pomníku, památníku, nazýván u tanku. Někteří nejstarší obyvatelé města to používají dodnes. Můžou se ale objevit i příklady, kdy orientační bod, který podnítil vznik nějakého nestandardizovaného jména, už zanikl. Ale to jméno samotné funguje i po desítky let dál. Příkladem z prostoru Prahy je jméno U Stalina, nebo Stalin. Tohleto jméno se v komunikaci obyvatel města, a to dokonce i těch nejmladších, udržuje dodnes. Ačkoliv onen objekt samotný, monumentální Stalinův pomník, už samozřejmě neexistuje. Pomník byl odstřelen roku 1962, ale ještě před 4 lety, když po Praze visely plakáty, které zvaly na výstavu paměti národa konanou právě v prostoru pod tímto bývalým pomníkem, tak jako místo konání tam bylo uvedeno jméno Stalin. Jinak pomníku se proto zvláštní uspořádání, kdy Stalin stál vepředu a ze dvou stran za ní stály jeho následovníci, říkalo také posměšný jménem Fronta na maso. S monumentálním Stalinovým pomníkem se potom pojilo ještě jedno nestandardizované jméno, a sice Záprdelí, takto se označovala část pražské Letné, nacházející se vzadu za tím pomníkem. Poměrně vysoký podíl tvořila v sezbíraném materiálu nestandardizovaná jména vztahující se k nadrozměrným stavbám, nepatřičně činějícím nad svým okolím, mnohdy esteticky rozporuplným. Tahleta jména byla v mnoha případech záměrně hanlivá a ironická a ilustrovala vlastně záporný vztah obyvatel města k daným objektům. V prostoru Prahy patřil mezi megalomanské stavby například zmíněný palác kultury. Na obrázku máme vpravo dole ten bílý. Ten byl stavěný jako místo pro pořádání stranických sjezdů.
Vzhledem k tomu, že ta stavba z dálky připomínala obří pozůstatek pokáceného stromu, tak se jí dostalo nestandardizovaného ironického jména Pařez nebo také Rudý špalek. Ten přívlastek rudý nevycházel ze skutečné budovy, barvy budovy, nejbrž odkazoval k tradiční barvě komunistické. A k mohutnosti objektu potom odkazovala i další jeho nestandardizovaná jména. Bílá velryba, Husákova stodola, Lidoje, Moby Dick nebo Parník. Zatímco Palác kultury představoval takovou mohutnou stavbu výrazně orientovanou do šířky, tak pražská televizní věž, mám ji na obrázku vlevo, vznikla v 80. letech na Žižkově, reprezentovala naopak objekt, který měl uchvátit svou výškou. Se svými více než 200 metry, štíhlým tvarem a přísloupovou ocelobetonovou konstrukcí měla podle oficiálních dokumentů připomínat startující raketu. Soudě podle nestandardizovaných urbanů je myší Pražané označovali, jim připomínala něco úplně jiného. Říkalo se jim mimo jiné Žižkovská šaltpáka, Husákův prst, Jakyšovy bydle, Bilakova jehla nebo Bilakův penis. Dle dobových legend měla být obří rušičkou západního vysílání. Uprostřed je potom nová scéna národního stola, která je pro svůj vzhled nazývána skleněná stodola, a vpravo nahoře jsem dala obrázek budovy, která tak jako nejpatřičně činí nad svým okolím v pražských obelisích a které se pro její rozeklanou siluetu, taková zubatá nahoře, říká Drákulov. Dneska už nemá žlutý nátěr, je šedivá, čím se ten dojem nějakého hradu možná ještě umocňuje. A nevím také, jestli to jméno Drákulov nenabývá v současné době takového metaforického rozměru, sídlí tam totiž finanční úřad pro Prahu 8. Tak, při sběru pražské nestandardizované urbanonymie se ukázalo, že častými objekty, nímž si nějaké neúřední jméno, často ironické nebo hanlivé váže, jsou pomníky. Stejně jako v případě jiné stave, získávaly i pomníky svá neúřední jména především pro své sporné umělecké provedení, zejména pak pro zvláštnosti ve vizuální stránce, například strnulá gestikulace soch, jejich zvláštní oděv a podobně. O frontě na maso, nestandardizované jméno pro Stalinův pomník jsem se tady už zmínila, uvedu nyní ještě jméno dvou podmínek. Neúřední jméno si vysloužila třeba vizuálně rozporuplná socha komunistického politika Jana Švermy, stojící u tehdejšího Švermova mostu, která takovým neobvyklým způsobem zvedá paži do volného prostoru před svým tělem na obrázku vpravo. A protože toto zvláštní postavení patrně připomínalo způsob, jakým se vchází krmení drobnému ptactvu, tak si začalo říkat sypejte ptáčku. Na základě vzezření získala své nestandardizované jméno také umělecky problematická socha Klementa Gottwalda, stojící na nábřeží řeky Vltavy je nedaleko od toho Švermu. Gottwald byl vytesán z bílého mramoru a přezdívalo se mu Hopkirk. Obyvatelům města totiž připomínal postavu z populárního britského seriálu Randall a Hopkirk, v němž ten Hopkirk vystupuje jenom jako duch, což má symbolicky stvárňovat bílá barva jeho oblečení. No a podle některých těch respondentů se potom oběma sochám stojícím na nábřeží Vltavy jen kousek od sebe, to znamená Švermovi a Gottwaldovi, říkalo společně Randall a Hopkirk. Tak terčem posměchu se prostřednictvím nestandardizovaných urbanonym mohly kromě staveb a pomníků stát například u konkrétní osoby veřejného života, případně jejich skutky a rozhodnutí. Zřejmě nejznámějším takovým jménem je Husákovo ticho. Pojmenování pro tunel, postavený v 70. letech na nábřeží řeky Vltavy, jehož stavba neměla urbanistické opodstatnění. Tunel údajně vznikl pouze na základě přání Gustáva Husáka, který chtěl jeho vybudování snížit hluk z aut projíždějících okolo budovy ústředního výboru KSČ. Auta jezdící kolem totiž údajně rušila tamější zasedání, což bylo jejich svedením do tunelu snad vyřešeno. Se jménem Husákovo ticho byla v dobách bývalého režimu spojena legenda, podle níž měl být nestandardizovaný název jakýmsi skrytým varováním před skrytými odposlechy v tunelu. Posádky aut, který při vjezdu do tunelu vždycky stichly a v hovoru pokračovaly až po jeho opuštění. Jméno Husákovo ticho také přežilo dobu, v níž vzniklo a mezi Pražany je známé a užívané dodnes. Zatímco Husákovo ticho lze označit za jméno, které tehdejšího prezidenta jen tak lehce ironizovalo, tak v případě jména Marta je nutno mluvit přímo o zesměšnění. Tímto nestandardizovaným urbanonymem byl označen jeden z pražských plynojemů, mající značné rozměry
se jméno Marta získal až na počátku 50. let podle neoblíbené a jaksi kypré manželky prezidenta Klementa Gottwalda. To posměšné nestandardizované jméno mělo poukázat na určitou vizuální podobnost mezi oběma. No a nakonec jsem si nechala neúřední jméno, které se humorným, ale vlastně i kritickým jménem, kritickým způsobem stavilo k častému přejmenování pražských míst. V roce 1946 získala své nové jméno Stalinova taková opravdu honosná, několik kilometrů dlouhá pražská třída, lemovaná vysokými domy a ústící do Václavského náměstí. Dá se říci, že proto, aby byl sovětský vůdce Stalin charakterem a vzhledem po něm pojmenovaného veřejného prostranství v dostatečné míře úctěn, tak nemohla pražská samospráva vybrat prostor vhodnější. Bezprostředně předtím, to znamená v letech 1945 a 1946, se tahle tak krásná pražská komunikace jmenovala Fauchová po francouzském maršálu a veliteli důvodových vojsk v první světové válce. A ještě dříve, to znamená v letech 1940 a 1945, se jmenovala Šverinova po pruském maršálu. A když získala v roce 1946 jméno už třetího maršála v řadě, maršála Stalina, tak rychlé střídání mužů s toutéž vojenskou hodností nezůstalo u obyvatel města bez povšimnutí. Lidový humor dal vzniknout nestandardizovaným urbanonymům třída tří maršálů a třída politických omylů, jimiž Pražané ulici přezdívali. A to jsme se dostali opravdu skoro až na úplný konec. Ještě bych ráda krátce shrnula to, o čem jsem tady mluvila. Urbanonyma, čili jména městských veřejných prostranství, představují zajímavou a po všech stránkách pestrou skupinu vlastních jmén. Jsou velmi úzce spojena s městským prostorem, respektive s objektem, který pojmenovávají, a jsou také svázána s dějinami města a vlastně i celé země. To platí především pro ta jména honorifikační. Nenadarmo spoluautor jednoho z těch pražských uličníků, archivář Václav Hlasa, říkal, že uliční lexikony jsou vlastně dějinami měst ve zkratce. Urbanonyma jsou na jedné straně běžné pomůcky, abychom se v prostoru města zorientovali. Tuhle tu svou základní úlohu ale překračují a stávají se nositeli paměti města, stejně jako nástrojem politicko-ideologického boje a podobně. Jména určitě schválená nejsou jediným prostředkem, jak se ve městě zorientovat. Vedle nich existuje pestrá skupina jmen neúředních, nestandardizovaných, která každá z nás užívá. Vybrala jsem jenom pár těch příkladů nestandardizovaných jmen a snažila jsem se ukázat, jak často se při jejich tvoření uplatňuje humor a fantazie pojmenovatelů. Zároveň je u nich zajímavý ještě jeden aspekt. Neúřední jména vznikla v čase bývalého režimu vedle svých základních funkcí, to znamená identifikace konkrétního místa a orientace v prostoru města, plněla ještě jednu funkci, jednu úlohu. Fungovala totiž jako jakési specifické kontrapojmosloví, jako prostřed tiché rezistence proti vládnoucímu režimu. Jejich prostřednictvím si snad lidé alespoň trochu ulehčovali svíravou atmosféru nejisté doby. Tak. Já doufám, že se mi podařilo vám ukázat, jak mnoho vrstevnaté a někdy vtipné tohleto téma je. A děkuji vám za pozornost. Děkuji, že jste přišli. Za tu krásnou přednášku, nabitou informacemi a zároveň humornou. Máme všichni z té přednášky dobrou malou. A teď máte ještě možnost se zeptat na to, co vás zajímá, doplnit něco, takže využijte, prosím. Jestli můžu poprosit dát jen dva dotazy. Ano. A mě by zajímalo, jestli, já jsem mluvila o těch developerských projektech, jestli si myslíte, že je možný, že by do nějakého oficiálního názvosloví se dostaly názvy těch developerských projektů, které jsou z angličtiny, vlastně, které jsou hodně častý, no, že budou třeba Sun City a takovýhle podobný názvy. Jestli je možný, že by to bylo jakoby přijatý, nebo jestli vidíte nějakou tendenci to tam protlačit. To je jeden dotaz. A můžu hnedka odpovědět? Ne. Já bych to pak zapomněla, takže radši odpovím hned. Takže musíme si uvědomit dvě věci. Vezmeme si, že nějaká developerská společnost staví někde na okraji města nějakou čtvrť. A tu čtvrť může nějak nazvat. Například na Antilu jsem říkala, že byla ta Starokušířská avenue, to je jméno, které nás dneska praští do očí.
protože tam vidíme to Avenue, jakože se snaha jak si udělá tu světovost a podobně. Ale tohle jméno jako jenom jménem nějakého obytného komplexu nebo nějaké lokality, a to není úředně schvalované jméno, to nikdy, když tomu příklad Prahy, to nikdy nešlo přes magistrát, že by to někdo schválil. Ale vezmeme si, že v té čtvrti budou nějaké ulice, a ty ulice už někdo schvaluje. To schvaluje magistrát hlavního města Prahy, pokud si představíme, že to je tady v Praze. A myslím si, že jako, pokud tomu chtějí říkat nějakým anglickým názvem, prostě tak si tomu říkat můžou. To není úředně schválené jméno, ale budou mít úředně schválené ty ulice. A je pravda, že často, já myslím, že anglická jména v současné konstelaci, jak jsem se dávala na magistrátu v té městopisné komisi, to myslím, že je nepodchodné. To si myslím, že dneska nikdo snad neschválí. Nebo nejsem si jistá, jestli by to odporovalo zákonu. Myslím si, že by mu to ani možná neodporovalo, ale myslím si, že to je neprůchodné, že prostě to nemůže projít. Ale že se té čtvrti může říkat například Starokošířská Avenue, oni si to tak můžou nazvat, můžou tam takhle vylepit, tak to pomůže. To určitě můžete nikdo nezabránit. Já nevím, jestli odpověděla. A teda ten projekt, jaký osobní dělám kamaráda, který si se teda Zdišková, posledně pořád ještě říká na náměstí IP Pavlova Slinta. Taky mě zajímalo, jestli to používá někdo jiný. Ano, určitě používá. Náměstí IP Pavlu má opravdu hodně neúředních, nestandardizovaných jmén. Nejfrekventovanějšími tehdy v tom výzkumu vyšlo, že je Pavlák. IP Pavlo Pavlák. Pak byl IPák a IPáč. Respektive první byl ten IPák, pod ním něco málo méně respondentů užívá IPáč. A pak byl ten Slinták a Slintáč je ještě. Tohle jedno náměstí má opravdu hodně. Používá se to. Používá se to. Nejmenovanější je Pavlák, ale používá se to. A je to samozřejmě, kdo by nevěděl, tak Slinták, IP Pavlov, jak si dělal ty pokusy se psy, kteří slintali, takže podle toho Slinták. Dotazuje víc na úplně podání Vatřináka, já jsem si myslím, že jste že Jan Pavlák byl jeden z prvních které bylo to druhé. A to je zajímavé. V roce 1989 po sametové revoluci bylo ještě v prosinci bylo jedno jediné jednání, kde schvalovali nová jména a zmizel tedy Jan Palák. Náměstí Krasnohorníců se přejmenovalo náměstí Jana Palaka. A to druhé byste neuhodli. To druhé byla Stalinova ulice. Ale jiná než ta, kterou jsem tady ukazovala na slajdu předtím. Jo. V Praze byly dvě Stalinovy ulice. Tady Václavské náměstí, tohle je to opravdu honosná Stalinova třída, která v roce 1962 v souvislosti s kritikou kultu Stalinovy osobnosti byla odstraněna. Získala nové jméno Vinohradská, tak se jmenuje dodnes. A za 7 let se Stalinova ulice v Praze objeví ještě na jednom místě. Objeví se na Chodově. To znamená, že to řeknu na pražské periferii, doufám, že nikdo odsud není z Chodova, tady nikdo by tady byl přítomen. Na úplné periferii se objeví ještě jedna Stalinova ulice. Je to úplně jiná ulice než tohleto. Tam jsou takové malé baráčky, prostě taková, řekněme, skoro bych řekla ulička venkovského typu. Získala jméno Stalinova to proto, že Chodov se připojil k Praze a vždycky, když se připojí nová část v Praze, tak tam je strašně množství duplicitních jmén. A ono se, ten prostor se jmenoval nějak a potřebovali vymyslet mu jiné jméno, protože to už v Praze bylo, to původní, tak bylo volné jméno Stalinova tehdy, tak v roce 70 dostalo to jméno Stalinova a to jméno Stalinova bylo přejmenováno na ulici Starochodovskou právě taky v tom prosinci roku 89. Když to je docela zajímavé, když někomu říkám, že dvě jména, která byla ještě v tom roce, ještě honem, aby se to stihlo po sametové revoluci schválit, tak jedno bylo tedy náměstí Jana Palacha, to je jasné, v podstatě, a druhé bylo jméno Starochodovská, tak se každý diví, proč by jako zrovna někdo tak honem rychle potřeboval do soustavy pražských veřejných názvů členit jméno Starochodovská, ale ne to proto, že to předtím bylo Stalinova. Děkujeme. Tak tady další otázka přede mnou. Já jsem chtěla říct, že Smetanova společnost v Praze podala návrh na jméno ulice Václava Smetáčka, když Václav Smetáček před 20 lety zemřel a opravdu to bylo schváleno a je to na Lužinách někde. Čili to je moje první poznámka. Druhá poznámka. Já jsem vystudovala Vysokou školu ekonomickou a musím říct, že Palach studoval rok na Vysoké škole ekonomické, potom odešel a šel na Karlovu univerzitu
a náměstí, kde studoval, nebo kde vysoká škola ekonomická, bylo původně náměstí Gustava Klimenta, potom Antonína Zápotockého a nyní Winstona Churchilla. A je zajímavé, že učitel, který tam působil a hrozně křičel, když bylo Antonína, když bylo pojmenování Antonína Zápotockého, taky tleskal, když bylo přejmenování na Winstona Churchilla. To berte s úsměvem na odraz naší společnosti. Ale chci se zeptat, nebudu dlouze mluvit, v dnešní době, myslím, v posledních letech, kromě toho, co jste ukázala, zbuzují nějaké ulice, názvy ulic a tak dále, pomníků, posměšky nebo nějaké jiné názvy a tak dále, jestli byste určitě, mohla určitě, já jsem říkala, já jsem vlastně primárně se zabývala těmi neúčinnými jmény, která se užívala v časech bývalého režimu. To bylo období, který jsem se zajímala. Jenže když už děláte rozhovory s těmi pamětníky, tak oni vám samozřejmě začnou říkat i jména, která vznikla prokazatelně až jaksi po sametové revoluci. Takže ta jména jsem tam také zařadila. Úplně teď, co mě napadá, co by znala nejmladší generace, pokud je třeba tady. Pražské náměstí republiky se v mluvě nejmladší generace, mladší obyvatel města, zkracuje na náměstí repu. Ale to ale není bouhá zkratka. To jako ono je rep jako druh jaksi hudby, prostě to bude projev. Takže náměstí repu a stahuje se to vlastně k tomu repu té hudbě. Takže to je třeba učení něco, co je jako nové nebo nejmladší. A docela zajímavá věc je, já jsem tady mluvila o těch jménech Husáko, Ticho, Marta a podobně. A přemýšlela jsem, jestli po roce 1989, jestli třeba to někoho napadne, máme nějaká jako podobná jména, protože ono těch jmén je opravdu hodně, já jsem mohla říct jenom něco, teď mám ve své knize, třeba Štrougalovi sady jsme měli v Praze, byly takové keříky na Václavském náměstí, měli jsme Husákova Stodola, Husákovi a tak podobně, to se případně v mé knize dočtete, ale po roce 89 jsem se snažila najít nějaké takové podobné jméno, které by nějaké místo v Praze zasvěcovalo nějaké porevoluční osobnosti a v podstatě jsem na žádné nepřišla. Respektive mimo jedno, to je Tunel Pavel, to je jakési alternativní jméno pro Tunel Blanka a Pavel je podle Pavla Béma v době jaksi spojeného celou kauzu předražené výstavby toho tunelu, ale nevím, jestli je to reálně užívané jméno, jestli to vůbec kdy bylo, protože jsem na to narazila v médiích a vlastně je to spíš podle mého názoru jako novinářský obrat nebo novinářská zkrátka Tunel Pavel, nebo zvláštní nějaké si, ale nevím, jestli je to reálně užívané, ale Husákovo Ticho a podobně, to jsou reálně užívaná jména dodnes. Takže když by někoho z vás, kdo tady je napadlo, možná nejenom z prostoru Prahy, tak za to budu ráda. Myslím, že zeptat, jestli váš katalog nestandardizovaných jmen zahrnuje také název náměstí Lenky Kořínkové. Ne. No, to byl nastavený vlastně Kozí pláce. Kozí pláce kryv, no. Já mám jeden dotaz a třetí dotaz. Lenky dotaz, pochází ta forma pražský domovní, respektive uliční tabule. Jako z té první fotky, co jsem měla? Prosím? Ne, počkejte, jeden o to, že to má zajímavou borduru, jo? No já nevím, to nevím, odkud to pochází. Nevím. To vám neřeknu, opravdu. Jestli to navrhl nějaký mistr cechu, nebo jestli to dělal Mánes, nebo no? To vypadá jako známka. Přiznám si, že o šabloně opravdu nevím. To bohužel nevím, to nevím odpovědět. Já to tak náhradní věc. Pane, dvě drobnosti ještě. Zaprvé, že ta třída z Letník ke Štrosmajeráku je dost dlouhá na to, aby se ekumenicky pomenovala Belkrédeho třída obránců míru Milanova Rákové. Ještě král Jiřího VI. A další ještě, jak se nám dotkoval socialismus. Ano. Někdy, já to zjistil srovnáním dvou maturitně starých, takže nevím přesnou dataci té změny, ale takové socialismus dokázal mávat časem a z ulice 1. listopadu se stala ulice 5. května. Ano. A druhý, a tam dochází k odkopání socialismu, na jedním městě bývala ulice Demoliční. A ta byla přejmenována na ulici Mírového hnutí. Ano, jako pokud to studujete jako
co se změnilo, na co, tak tam často najdete velmi humorné věci. Někdy nějaký problém v zahradním městě, tam jsou ty květinkové, takové krásné. Ano, to není jenom v zahradním městě. Systematizované pojmenování je zvláštní věc. Systematizované pojmenování opravdu může usnadnit orientaci v prostoru města jako celku. Jo, protože vy víte, že se vám někdo přestěhuje do květinkové, azalkové, jahutkové uličce a vy, pokud máte aspoň nějakou povědomí, tak víte, že to bude někde na zahradním městě. Jenže problém je v tom, že v Praze tohleto nebývá dodrženo bez zbytku. Já úplně nevím ty konkrétní příklady, ale pak máme spoustu květinkových ulic, které jsou úplně jinde rozesety a jako tu orientaci. A jako nedodržují ten systém a myslím si, že v jedné konkrétní lokalitě systém může být skoro až na závadu, a to zejména v případě, kdy je to lokalita se stejnou výškovou hladinou, to třeba sídliště, typicky. Vy se ocitnete v nějakém sídlišním prostoru, všude je to tam stejné, vypadá to stejně, a teď jdete z ulice Meruňkové do Broskové, prostě Jabloňové, Kruškové a podobně. Někdo vám vysvětlí cestu, že máte jít Jahodovou Borůvkou a třetí hnete Ostružinou doleva a prostě pokud si to ještě sídliště, tak jako vám to bolí moc orientace prostě. Ale už není to orientace v kontextu celé té velké praxe. Jo, že aspoň máte základní povědomí, tak víte, kde ten člověk bude bydlet, když už díky Jabloňové. Ano? Ano. Italská, krymská, londýnská, anglická, ruská, že to byla původní koncepce už od začátku, anebo že se to vyvíjelo postupně v duchu toho, co jste tady řekla? Ano, byla to v podstatě původní koncepce, vždycky ten systém má nějaké jádro a pak začnou vedle vznikat další ulice a ty se pojmenovávají jako podle vlastně toho, co už tam je. V Praze systematizované pojmenování má, bych řekla, zelenou, prostě často se ty systémy se doplňují, rozšiřují, kde to jde, tak v Praze to tak funguje. No. Je to částečně proto, že to město je velké a ono moc jako není kde brát. Pokud nemůžete mít duplicitní jména, tak ono opravdu jako není to úplně jednoduché. Mám pocit, že ten uličník, ten, který se tam ukazovala, pražský uličník, má já několik máme v Praze ulic, protože on to v podstatě nikdo kloudně asi nejde, to tisíce, tady 7 000 mám pocit. A kde pořád chcete brát nová jména, to je i důvod, proč pořád taky vznikají ty systémy. Jo, protože vy se zamyslíte, máme Rusinkovou, Borůvkovou, jakou ještě nemáme, prostě třeba Ostružinou, Malinovou, protože už je těžké něco vymýšlet. A konkrétně Vinohrady byly založeny s tím, že je to taková pěkná, honosná čtvrť, vysoké domy a podobně, takže tam se dají jména států. Jména států typu italská, holandská, polská, bruselská a tak, by si myslím, že tenhle systém by nebyl někde na pražské periferii. Často totiž, jak jsem říkala, je důležitý vzhled toho prostoru, do kterého to jméno dáváte. Jo, tohleto je prostě, to jsou vyloženě oslavná honorifikační jména států, nemůžou být špinavé uličky na periferii. Prostě to takhle řeknu. To musí být opravdu krásný, honosný centrum města. Já mám jenom případu tady k těm pravům. Kulturu Blanka jsem nezaznamenal, že by bylo něco takového, ale všiml jsem si už před nějakou dobou, ono se teďka začalo připravovat pokračování tunelu Blanka, celá ta východní strana toho vnitřního okruhu, která bude hodně v tunele. A už i ti magistrátní úředníci na odboru dopravy a podobně, kteří o tom mluví, tak o tom mluví přímo jako o tunelu Vlasta. A to je velice zajímavé, kde se to jméno vzalo. Protože jednu vlastně z největších odpůrkyň tunelu Blanka jako takového, které se podařilo dosáhnout částečně zrušení stavebního povolení a podobně, byla jistá paní Vlastislava Šenarová z Holešoviček, jako předsedkyně občanského sdružení za zdravé Holešovičky. A to byla paní, která ty všechny úředníky strašným způsobem prudila. A oni z posměšného důvodu v podstatě to pokračování začali nazývat tunel Vlasta. Takže tam takováhle věc je. To je jedna věc. A za druhé vzpomněl jsem si na takové dva celku zábavné případy názvu ulic, jak vznikly. Za A je to ulice na 50. ve Strašnicích. No. To víte nepochybně. Na 50. listu mapy. Ano. První plán Prahy, kde se objevila, byla na listu číslo 50, v té době je to na 50. A za druhé, o kus vedle, ve Strašnicích, je ulice Přetlucká.
To je tam v té oblasti té Skalky, aha, jsou všechno ulice, myslím, po obcích jihovýchodně od Prahy. Nicméně, kdybyste hledali Přetluky, Přetluky neexistují. To je KIKS místopisné komise, která chtěla tu ulici původně pomenovat Nedludská, protože Nedludky existují, ale někdo se tam přepsal. A od té doby lidé bydlí v Přetlucké ulici podle fiktivní vesnice. Ano, i na uličních tablích se občas vyskytují třeba pravopisné chyby. Nemělo by to být, ale občas se to existují. Ale tohle je opravdu KIKS komise, který už nikdo řešit nebude. A Přetluky nenajde. Na 50. je hezký název, to je pravda. A ještě vlastně Blanka je život. BL, jako Bubeneč Letná, uším, že, proto se to jmenuje Blanka. A já si myslím, že to musíš vtipný, no, tak mi to už vtipné, že by bylo blbé jako kopat tunel třeba z Proseka do Davids, že jo? Tak jdeme dál. Přehlednosti z názvu Pražské na 50. je Tuším Praha 10 a na 50. je Praha 6. A je to jeden z nejdelších jako rozsahů od západu k východu, od východu k západu. Takže člověk přijde, pamatuje ten fakt, vidí nějakým něco z 50. To je pravda. A naše ulice se původně jmenovala Americká a potom byla za minulého režimu byla Kubánské revoluce a potom byla zase Americká a všechno to působí tím, že je to jako cítíš takový jako kontrast, že opravdu jako, ale až to působí to taky trochu jako škodlivě, jak v tom oficiálním. Je to možné, tak ona asi bude hezká, ta ulice bude nějaká pěkná výstavnější v rámci, rámci toho kontextu města. A vlastně všechny vlastně, je to i takový čtvrt, vlastně tam až sahal ten velký teplický park, vlastně dřív asi byla, ale ty doby jsou vlastně stavěné někdy, já nevím, po roce 1900, jsou takový celkem jako všechny ty staré škvárový domy, jako jsou vysoký, jsou to, já nevím, asi tří patrový činžáky, ale není to nic zase, že by to bylo extrémně výstavní, tam celá ta čtvrt, jako by domy, Moskovská, Lidecká, jako je možné, že jakési moment škodolibosti se určitě uplatňuje při schvalování nových men. Tam těch motivací může být spousta. Taky prostě, když to řeknu, kdy v nějakém městě je bydlí starosta, tak chce mít pěkné jméno. Ano. Jste hodně a je výkončí na všichni tady vlastně odpovědět. Budeme končit na Černáku, na Černém hostě. A já jaksi si trošku zasad to Černáku. Hrdě se hlásí to, že ta pěkně odpovědná. A že teda ta čtvrt nebo ta část vypadá, že je městovaná celkem. Ale nevím, jestli je znám a ví se, že tam jsou právě ty ulice, co se jmenují po lecích AE. A to je velice zajímavý a Praha 14 tomuhle tomu tý příležitosti vydala strašný medalonky o těch lecích. A myslím si, to byste měla možná mohla vědět, že je to celkem novější, to není tak dlouho, co jsou ty ulice tam podle. Ne, nejsou, je to porevoluční systém. Je to porevoluční, no, 90. léta to budou. No. Tak jenom to je taková poznámka, že jsi to chtěla zastát. Děkuji za doplnění. Ještě máme možnost se zeptat, prosím. Kdybych chtěla zeptat, jestli je třeba, já si myslím, že jsme pořád z města, kde jsou lidé trošku jiní, ale my nepoužíváme nazvy ulic a náměstí. Ale prostě je to malé město, takže já mám hodně náměstí, velmi náměstí, u pošty a spousta lidí neví ani základní ulice ve městě. Jestli třeba tady v Svobodce nebo v jiném menším městě je to taky tak, že nepoužíváme ty ulice, docela i málo. Nepoužíváte ulice pro orientaci, tak se orientujete podle něčeho jiného, podle u pošty, pak u nějakého krámu, pak u pekařství, třeba u pekárny nebo něco. Prostě pokud byste usedlík nebo člověk, který tam bydlí, a bavíte se s jiným člověkem, který tam bydlí, tak on to pozná, že on nepotřebuje znát to jméno ulice. Navíc často je problém, že ulice často v Praze taky jsou dlouhé, takže vy nemůžete říct, sejdeme se na Koněvově, jako, kde se tam budeme hledat, že jo. Takže vy musíte, sejdeme se u pošty, že jo, prostě říct. Takže pokud v orientaci nepoužíváte ulici, pak je to pokud to možná zahraničí. Já si myslím, že jo.
Ale blbý bude, pokud tam pojede, přijede turista a bude chtít jako nasměrovat a vy mu řeknete u pekárny tam nebo prostě ani u hodin třeba, no a tak bude chodit a hledat ty hodiny. Teď mě napadlo teda, jak to přejmenovávání ulic při připojování pražských čtvrtí vlastně může způsobovat takové dezorientační prvky v horních počernicích, které připojovali někdy v 70. letech nebo když na ulice U Hájků a ta komise chtěla zachovat nějak a tak se to a nesměla, protože U Hájků už byla někde jinde v Praze, tak ji nazvali U Hvozdu. Víte to, ta šest stromů. Protože ta toponyma taky znamenávala teda výskyt něčeho, co tam je geograficky a historicky přítomné. Když přejmenujete Hájek na Hvozd, tak už tam prostě nebude nikdo hledat pozůstatky starových stromů a podobně svoje černého uhlí a podobně. Ale bylo zatím to poslední rozšíření právě v roku 74 a tam přibyl opravdu ten pás obcí kolem, že jo? To je obrovské rozšíření, vznikla obrovská duplicita. V tu chvíli Praha, než se to odstranilo, měla několik let třeba tady 10 Jiráskových ulic, protože v každém té připojené obci byla nějaká Jiráskova, nádražní, zahradní, jsou ty klasické jména, jak máme všude Komenského, že jo? A jako dělat s tím poštovním doručovatelem, takže jako než, dneska to můžeme odstranit rychleji, teď dá 70. letech, to trvalo roky. Než se to podařilo vyvítit duplicitu. Tak ještě byla tam další těchto místech, ano. Tak jestli se můžu zeptat, jestli jste se s tím setkala na Spořilově, jsou názvy ulic severozápadní, severovýchodní a takovýhle. Z čeho to jako vzniklo, nebo jestli neměli někdy tendenci to přejmenovávat? Kritiku to má už v těch 20. letech, kdy to tam začalo vznikat, mám pocit, že kolem roku 1926, mám pocit, že je historie tohoto systému. Kdo by nevěděl, tak tam jsou ulice severní, jižní, severovýchodní, severozápadní a vždycky mají římskou číslici. Takže severní, tam není jedna severní, tam je severní římská jedna, severní římská dvě a tak dále. Jako tenhle ten způsob má smysl ve chvíli, kdy máte jako pravouhlé ulice, jo, kdy vedou takhle a takhle. Tak se v tom dá vyznat. A taky to má smysl ve chvíli, kdy opravdu je severní jedna, pak je severní dva a severní tři. To ne vždy v Praze bylo ta řada číselná taková. Já vím, že na Andělu byla, mám pocit, vidoulská, tam říkám dobře, jak nám to zvali, 1, 2, 3, 4, 5, římská jedna, jenže oni nebyli. 1, 2, 3, 4, 5, oni byli. 2, 5, 3, 1 a 4. Opravdu se to vyznejte. Ve chvíli, kdy máte geometrický, jako Spořilov je, tak si myslím, že to může být jenom zvláštnost. Jako mít to v celé Praze si myslím, že by asi bylo matoucí, ale pokud je to v jedné lokalitě, tak tam to asi nikomu nepojde. Ale jako kritizovaný to bylo. Kritizovaný to bylo, ale nikdy podle mě nedošlo nějaký takový vážný jednání o tom, že by se to přejmenovalo. Taky na co by se to přejmenovalo. Těch ulic je hodně a kde chcete brát další jména ulic, že? Já jsem tady docela si zase od slajd, kde má 102 písních čísel a tam mám ulici U Stavisty. Je to proti zvoničce, jste se chtěli podívat na kilometru dolů tímhle směrem. Aha, děkuji za informaci. No, to je znám, že je na Praze 4 je takový artefakt, že jsou tři ulice, které jsou rovnoběžné. A mají názvy v pořadí vnější, vnitřní. Já bych tak jako ke konci jeden kvíz, jeden zde a jedno počítání. Tak ten kvíz, kdo to pozná? Chodil jsem do Říční, chodil jsem do Úzké. Teď budu chodit na Vyšehrad. Sebou si čapku zaskočený popovídat. To je Fráně Šrámek Karlu Čapkovi. Potom ten povzdech, když jedeme ze Sobotky do Prahy, tak jedeme přes Boleslav, kde však mají pouze ulici Jičínskou. Zatímco v Praze, nevím, jestli to tušíte, je i ulice Sobotecká. Není to bohužel honosná třída. Je to vedle sídla městské policie dnešního. Taková přislepá ulička, ale jmenuje se Sobotecká.
možná to tomu trochu odpovídá. A pak jistě všichni víte, že na Černém mostě po našem básníkovi a nejenom v Praze, ale i jinde. Tak kdo je spočítá, dostane ode mě zátku. Tak já děkuji, já děkuji za to, že jste přišli, si vyslechla moje přednášku a děkuji za spoustu zajímavých věcí, které jsem se dozvěděla i tady v následné diskuzi. Víc k tomu asi nemám. My velice srdečně děkujeme. Myslím, že tohle nám chybělo jako poslední slovo v tom přednáškovém cyklu, protože jsme si uvědomili, že Eneus Loci bydlí také v těch slovech, nebo že ta slova, ta pojmenování určitých míst se na Eneus Loci nějak mohou podílet a podílení. A Martina Ptáčníková nám to ukázala v takovém širokém kulturně společenském kontextu, tu onomastickou problematiku, takže to velice dobře zapadlo do toho našeho konceptu přednášek. Tak ještě jednou.